Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. Rád bych vám ukázal, jak si připravit krém z mascarpone, který potom můžete používat na plnění různých dortů, řezů nebo rolát. Pustíme se do toho. Jako první ušlehám šlehačku společně s moučkovým cukrem. Jediné, co musíme dát pozor, abychom ji nepřešlehali. Šlehačku máme ušlehanou. Zkouknem to, jestli je dostatečně našlehaná. Já myslím, že jo. Přimícháme mascarpone. A domícháme ručně. Ono je to vždycky lepší u toho mascarpone potom používat ruce, protože máte větší cit. A o mascarpone je známo, že když se přešlehá, tak ono potom zřídne. Tak, podívejte. A aby nám to trošku vydrželo, tak bych doporučoval přidat ještě trochu želatiny. Želatina namočená ve studené vodě, necháme nabobtnat, potom vyždímeme, smícháme s trochou toho krému, rozpustíme. Rozpuštěnou želatinu společně s tím krémem přidám k tomu základu. Jde o to, aby se ta želatina prostě nesrazila a neudělala vám tam žmolky. To by bylo nepříjemné. A tím, jak je ten krém studen, tak ona, ta želatina, samozřejmě v podstatě hned stuhne. Máme hotovo. Krém už mám tady připraven, tady v tom cukrářském sáčku s tou zdobící špičkou. A jak jsem vám sliboval, ukážeme si, co si vlastně ještě můžete s tím krémem udělat. Já tady mám předpřipravené vypíchlé kroužky z našeho piškotu na Red Velvet. Ten jsme si ukazovali v tom jiném triku. Vždycky na vrstvu nějaký lesní plod, třeba borůvku. Další vrstvu. Je to v podstatě takový sandwich. Poslední vrstva, bude to pořádná pyramida. A tady už uděláme jenom takové menší. Tady dozdobíme třeba malinou, borůvkou a jahodou. Když potom vypichujete ten piškot, tak vám zbydou ty okraje. A ty okraje můžeme velice dobře nadrobit, nebo to je vlastně takový ten běžný postup. A tu drobenku můžete použít ještě na dekoraci, například toho dezertu. A nebo kdybyste si připravovali třeba nějaký dort, tak můžete vlastně celý ten dort obalit. Připravovali jsme si také špenátový zelený piškot. Podívejte, jakou má krásnou barvu. Z toho zeleného piškotu špenátového můžeme klidně udělat takovou jednohubku sladkou, kterou také dozdobíme lesními plody. Máme tady malinu, borůvku a jahodu. I tady použijeme tu drobenku. A když třeba nemáte vypichovátko, tak to celé můžete klidně naaranžovat i jako takový pohár do skleničky. Můžeme klidně začít tím, že dáme pár borůvek. Trochu toho piškotu, krém maliny, piškot a tentokrát třeba ostružiny. Dozdobíme mátou. A ještě tady máme čokoládové ozdoby. Jejich výrobu si můžete klidně prohlídnout v naší kulinářské akademii. Já vám moc děkuju za pozornost. Budu rád, když tady ten trik vyzkoušíte a dejte nám vědět, jak se vám to povedlo. Mějte se krásně. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.